Ahoj, jsme v Praze, v Praze 7, na Letenské pláni, dalo by se říct v centru města. A jsme v prostoru, který asi by bylo snadný začít kritizovat. Že byste se takhle podívali na zem, rozhlídli se kolem sebe a řekli byste bezútěšná, prázdná, písečná plocha, kde se honí vítr, někde je trošku nepořádku, nejsou tam stromy, stín, voda, lavičky, nic k odpočinku. Taková jako opuštěná věc, která má určitě obrovskou hodnotu a dalo by se na ní buď vydělat spousta peněz, nebo by se případně dala určitě nějak vylepšit a zkrášlit. A přesto všechno, já si myslím, že to je super, že to tady je, že to vypadá takhle a mám to tady hodně rád. A zkusím pro to uvést nějaký důvody. Zaprvé si nemyslím, že všechno ve městě musí být vymyšlený, nadizajnovaný, promyšlený do posledního detailu a tak dál. A že to je naopak úplně úmorný, když to tak je, a že naopak je příjemný, když se v tom městě nacházejí nějaký části, které takzvaně trochu leží ladem a nevypadá to, že jim někdo věnoval nějakou velkou pozornost. To je začátek toho příběhu. Druhá věc je ovšem ta, že se tady nachází poměrně velká prostorová rezerva, která se dokáže čas od času naplnit nějakou konkrétní jednorázovou potřebou, která někdy je třeba jasně definovaná a někdy definovaná není a je to třeba překvapivý a vy si řeknete, to nás sice nenapadlo, ale proč by se to nedalo udělat zrovna tady. To znamená, není to územní rezerva na to, že by si někdo řekl, fajn, je to místo, které se ještě nepodařilo vyřešit a časem se zastaví. Přestože spousta skvělých architektů nakreslila spoustu projektů a spoustu myšlenek, jak by tohleto místo mohlo vypadat a že by tady mohl stát parlament a Národní galerie a stávalo tady několik fotbalových stadionů, nejenom jeden, který je o kousek vedle, bylo tady dostihový závodiště a tak dále a tak dále. To znamená, vystřídala se tady spousta věcí, ale dneska to prázdno, který se naplňuje těma konkrétníma událostma, ať už je to demonstrace nebo setkání fanoušků West Hamu United na finále konferenční ligy, které se tady odehrálo docela nedávno. Myslím si, že tohle má svůj velký smysl. Že něco vypadá to, že je ladem a potom najednou na chvíli to potřebujete a potom to zase leží ladem. A považuji za docela nebezpečný, a je to možná jeden z důvodů, proč točíme tenhle ten díl, to, že se z toho začne časem pomalu nenápadně ukrajovat. Já tuhle tu tendenci docela vnímám. Vnímám ji na druhé straně ulice, to znamená nedaleko odsud, vypadá to jako, že to spolu nesouvisí. A já si myslím, že to spolu docela souvisí. Takže tam je molochov, funkcionalistický bytový objekt, složený z jednotlivých bytových domů, je to poskládaný dohromady a najednou je to takováhle dlouhá fronta fasády, která jde podél ulice. Potom máme stadion Sparty. V nedávném díle jsme se bavili o tom, že existoval projekt, jak před něj předsadit další objekt, dům, který by vlastně pokračoval v té hraně toho molochovu. Potom je tady parcela, na kterou se dlouhodobě chystá zástavba ve formě hotelu, ale jinými slovy také pokračování v té stejné frontě domů. A potom tamhle vzadu je několik samostatných domů, viladomů, z nichž některý jsou ve velmi špatném stavu. V podstatě se chystají na spadnutí a dlouhý roky existuje projekt jejich náhrady. Dá se říct prosklené administrativy, stavby dlouhé zhruba 200 metrů s velice podobnou koncepcí. Takže dlouhá lineární fasáda, která sleduje ulici. Takže dneska to tady vypadá takhle docela řídce, porézně, fouká skrz to vzduch, vy vidíte stromy, vidíte vzdálený horizont. To je možný, že se do budoucna změní, že najednou se tam objeví kompaktní souvislá zástavba. A já si myslím, že pokud se tohle stane, tak už je jenom malý krok k tomu, aby se ta stejná zástavba zopakovala na druhé straně. Můžete si říct, jasný, dává to smysl, ulice s domama jenom z jedné strany, to není většinou moc dobrý, tak to bude ulice ze dvou stran. A v tu chvíli se odkrojí vlastně nějaký kus tady tohoto pozemku. A taky si umím představit, že někdo bude říkat,
No a co, to nevadí, to byl takovej okrajovej zbytkový prostor bez nějakých velkých kvalit, tak se zastaví a budou tam další domy. Myslím si, že to není moc dobrý směr a že opravdu to potom může vést časem k tomu, že to ukrajování bude pokračovat dál a tahle ta věc ztratí tu svoji neformálnost, kvalitu, otevřenost, kterou jsem se snažil popsat předtím. A opravdu není to jednoduchý, všímám si toho dlouhodobě, myslím si, že jsme se naučili památkově chránit a bránit nějaký konkrétní stavby, ne všechny, ale u některých se nám to daří, ale daleko hůř se nám daří bránit prázdno. Prázdný plochy. Nemluvím o parcích, ale právě takový jako těžko definovatelný věci, které na první pohled nevykazují velké kvality. Tak mockrát někdo přijde a řekne, není problém, zastavíme, bude to výhodnější, vyděláme na tom peníze, bude to živý, bude to fungovat. Já jsem taky ten člověk, který mockrát říkal, Praha má nízkou populační hustotu, mohla by mít vyšší, dala by se intenzifikovat, dala by se zastavět. Ano, ale nemyslím to plošně a nemyslím, že je možný takhle sebrat a ukrojit jakýkoliv místo. A myslím si, že tahle úvaha má vždycky proběhnout. Má proběhnout úvaha, má to nějaký smysl, má to nějakou hodnotu, má to nějaký význam, pokud náhodou ano, tak opatrně. A z tohohle toho hlediska já si myslím, že tohle je skvělý místo a já ho mám opravdu hodně rád.